Prodej mezonetového bytu 2 plus KK o podlahové ploše 32,4 m čtverečních plus balkón 6 m čtverečních v osobním vlastnictví v ulici Holečkova Praha 5 Smíchov. Mezonetový byt se nachází v prvním a druhém nadzemním podlaží cihlového domu s výtahem. V prvním nadzemním podlaží je ovládání rekuperace, toaleta s umyvadlem, místnost s novou kuchyňskou linkou včetně varné desky, elektrické trouby, vestavné lednice s mrazákem, digestoří a myčkou nádobí. Z této místnosti v prvním nadzemním podlaží je výstup na prostorný balkón. V roce 2022 byla dokončena kompletní rekonstrukce bytu. Schodištěm se dostanete do horní místnosti určené pro spaní a dále do koupelny s prostorným sprchovým koutem, umyvadlem a místem na pračku. V bytě jsou plastová okna, položená je kombinace kvalitní plovoucí podlahy a keramické dlažby. Byt svojí polohou těží hlavně z výborné infrastruktury vybudované ve čtvrti Smíchov. Výhodou je blízko stanice metra B Anděl a několik tramvajových linek, autobusového nádraží na Knížecí a také železniční stanice Smíchovské nádraží. Mezi nejbližší nákupní centra patří obchodní centrum Nový Smíchov a obchodní komplex Zlatý Anděl. Neváhejte a domluvte si prohlídku ještě dnes.